Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se společně podívat na neskutečnou, ale zároveň překrásnou partii Firuja Nakamura. Doufám, že se vám tahletá partie bude líbit, protože je opravdu šílená. Nejlepší tah je v tomto okamžiku zahrát jece na F6, když už nic, tak vlastně bráníte tahu dáma na G4, ale ten tah se nestál a černý zahrál tahem střel na C5, vlastně vyprovokoval k tahu dáma na G4 a k hrozbě dáma bere G7. Je dobré si zapamatovat, že na hrozbu je silné odpovídat další hrozbou. Minimálně to je tah, který váš soupeř nemusí čekat. A tady černý odpověděl tahem dáma na F6, hrozí dáma na F2. A jak se říká, na hrozbu větší hrozbou je zde na D5 přišlo a teď se budou dít věci. Ať mě někdo vysvětlí, jak je tohleto všechno možné. Jak je možné, že bílému nevadí přijít o pěšce, dostat šach na F2 a ztratit právo rošovat. Zároveň, jak je možné, že černému nevadí, že bude vykrývat několik hrozeb současně. Dáma G7, šach na C7 a hlavně bílý, když bude chtít útočit, zahraje tah jeze z H3, napadne dámu na F3, získá tempo, dá dohody zdarma další figurku, přihraje si věžku na F1 a bude útočit na černého krále. V tomto okamžiku ten černý sežere pěšce a bude věřit, že to vykryje. Já tomu nevěřím, ale přesně takto se to bude hrát. Dáma F2 a protože jsou tady dvě hrozby, tak ta větší se pokryje. Černý zahrál na F8. Není teďka dobré brát pěšce. Víc je mat, víc je útok, aktivita je víc než materiál. Takže správně zahrál jecem na H3. Vidím tah dáma na D4 a říkám si, že ten tah je dobrý, protože to je dáma do centra, utíká z nějakého napadení a napadá střelce na C4. Ale my jsme si říkali, že na hrozbu je dobré odpovědět další hrozbou a nejlepší tah je tady tah H5 a možná, když si zapamatujeme tuhletu poučku, tak budeme nacházet takové překvapivé tahy. Proč je tah H5 nejlepší? Právě proto, že když ho zahrajeme a budeme věřit tomu, že bílý nechce měnit dámy, když chce útočit, tak zahraje tah dáma na G5 a tím nám dává jednou šanci dostat tempo střelec na E7. Právě proč? Když zahrajeme dáma D4 a bílý D3, hrozí tah C3 a hrozí, že nám dámu chytne, můžeme zahrát právě střelec na E7 tempo a po tahu C3 máme tah dáma na D6. Wow, právě se černá dáma zachránila, stojí na D6. Nechci říkat nic jiného, než to, že bílý má výhodu, má kompenzaci, má pěšce méně, má lepší figury, ale bude se hrát. A když ta kompenzace vyprchá, a to se může stát, a to se stává, tak na konci to může být jenom černý, kdo má o pěšce víc. Přesně takto se to hrálo v jedné partii, kterou jsem našel v databázích. A můžu říct, že černý vyhrál. Ale samozřejmě radši bych to hrál za bílého. No, pojďme zpátky, protože v tomto okamžiku černý zahrál dámu na D4 a on se může vzdát. To prostě nemůže rozdýchat. Tak D3 se stal a co teďka se má hrát? Na první dobrou mě napadne tah střez na B6. To nestačí. Věž na F1, je tam nějaká hrozba, třeba že byste vzali na B6 a vzali na F7. To je nepříjemný, co s tím? Dejme tomu zahrát jezdcem na F6. Je tady překrásná varianta. Doufám, že se vám bude líbit věž bere F6. Wow, jak je tohleto možné, že tohleto vychází? No, on ten černý malinko riskoval, samozřejmě. Vzít na F6 je tady střez H6 a dáma G7. To už asi nebude hrát. Dobrá. Po věž bere F6, možná ještě jde zahrát tah D6, že vlastně odpovíte jako hrozbou na hrozbu. On vám vzal figuru a vy napadnete dámu. To může fungovat, že jo? Ale nefunguje, protože tady je neskutečný tah dáma G7. A kdo chce, tak ať si teďka to video zastaví a dopočítá celou
celou tuhletu variantu až do konce. Je tam překrásný mat. Doufám, že jste viděli, že se to vezme. Šach a věž G6. A mat na F6. Wow, tak to je opravdová nádhera. Tak to by se to mohlo hrát, ale nehrálo. Takže, co dál? Zahrát tak D6, a to se hrálo. Dáma F3, další nějaká hrozba. H5, překrásná větší hrozba, protože hrozí střel na G4. A teďka, když malinko zpomalím, tak vám chci říct, že Anatolij Karpov by okamžitě zahrál pryč té vazby, pryč té hrozby. A měl pravdu, protože když necháváte hrozbu hrozit, tak budete mít jednou velké problémy a to opravdu nechcete. Tady nejlepší tah a vyhrávající tah je jít na E1. Kdyby teďka ten černý zahrál tah střez na G4, tak je tady dáma F1, vzetí, dejme tomu, a věžná C8 už nefunguje. Je tady dáma F5. A dejme tomu taková varianta, která dokáže, že mám pravdu, je vzetí a dáma F7 mat. No, je to špatné s tím černým, ale nezahrá ten nejlepší tah. A když tady ještě jednou malinko zpomalím, tak chci říct tu hlavní myšlenku. Nenechávejte vašeho soupeře, aby měl na vás nějaké hrozby, nějaké vazby. Kdykoliv vidíte nebezpečí, tak vaším hlavním cílem je udělat vše proto, aby to nebezpečí nebylo nebezpečné. Aby se nestala nehoda, protože nehoda není náhoda. Jenomže na to zapomněl bílý a zahrál tah jezdec E3. Ten tah není aktivní. Samozřejmě nějak zabraňuje té vazbě, ale my víme, že nejlepší obranou je útok. Tím pádem dostal černý čas dát jezdce na F6. No a kdyby se teďka stal tah C3 a na první dobrou to vypadá, že je tady dáma zdarma, tak není, protože jsem říkal, že je tam ta hrozba a Anatolij Karpov by nikdy nedovolil, aby se tahle ta hrozba stala na šachovnici. Z toho důvodu ještě jednou říkám, že je dobré utíkat z každé hrozby, z každé vazby a hlavně si neříkat, že máme čas, že to potom nějak vykryjeme. To je nejhorší plán, který byste mohli zahrát. Takže stalo se jezdec G5, další hrozba, střel na G4. Je tady ještě možnost vzít na E3, ale já tady věřím, že by měl bílý velkou výhodu a pěšce víc. Dejme tomu, že by se to takto hrálo. Tak má tady černý opravdu špatnou pozici. Možná by to ještě nějak zázrakem zachránil, ale už by nemohl doufat v to, že by tuhle tu partii vyhrál. No a z toho důvodu teda zahrál jestli na G4, střel jsem na G4, vzetí a dáma E2. A G3 je dobrý šejd a samozřejmě by měl bílý asi zahrát tak H3. Dejme tomu dáma F2 a po nějakých výměnách a dobrání na F7 i tady jsem si 100% jistý, že na tom je výborně bílý, má dva střelce, dobré pěšce, má lepší pěšce a stojí snad s velkou výhodou možná už na výhru. Jenomže byl takový hr a zapomněl na hrozby. Ještě jednou jsem říkal, že Anatolij Karpov by nikdy nedovolil, aby se stala nehoda. A vzal na F7. A to je prostě obrovský omyl, protože po tomto tahu se může vzdát. Je tady věž H2. Věž H2 je dáma G1. Asi takto. Šach. Dejme tomu tak a tak. To je už samozřejmě s výhrou. Tak zahrál věž na F1, ale je tady tah dáma F2. Wow, a to je smutné překvapení pro bílého. Samozřejmě měl to lepší, mohl vyhrát, ale to nikoho nezajímá.
Jediné, co je zásadní, je to, kdo vyhraje. Nikoho nezajímá, kdo stál lépe, kdo měl výhodu a kdo mohl vyhrát. Když zahrajeme dobře, tak vyhráme. Když zahrajeme špatně, tak nevyhráme. Když to vzal na F2, dáma F1, tak tady opravdu jsou už jenom dva tahy. Jezdec H5 a na G3. A najednou ten, kdo útočil, se brání, ten, kdo byl vyhraný, už není a ten, kdo se bude smát, bude černý. Zahrále, jsem na H5, ale už to nestačí. Snaží se bránit. Dáma D3, šach a dáma. Wow, je dohráno. V tomto okamžiku se bílý vzdal a já jsem na konci tohoto videa se vám ukázal spoustu variant, spoustu rozborů, spoustu hrozeb, pár dobrých pouček a já doufám, že vás tohleto video může v něčem inspirovat, motivovat a nebo navnadit hrát šachy. Tak jo, na konci tohoto videa všem děkuji za každý like, odběr, komentář a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózně a ať vás šachy baví. Čau, čau, čau.